Tak ano, to je takový duel, ano. Inteligentní divák Jindřich Horanecký pochopil, že jak nadšeně vy budete řvát, tak nadšeně tyhle ty dva budou šarmovat. Tak co, chcete v tomhle tom krásném, chladném, větrném počasí ten duel vidět, jo nebo ne? Ještě jednou, jo nebo ne? Tohle slyšeli i přes tu helmu.